Co říkáš na speciální brigádu? Je to úplně super tým, jo, vůbec jste nevěděli, jak se dokážete navzájem pozabíjet fakci normálně, jo, to. Je to tady fakt super, jo, barák je velký, se podívej, jo, jako to je fakt super, jo, můžeš střílet odkud chceš, ale odkud to chceš kudy sem proběhneš, tohle to. Jak se ti líbí dnešní trénink v pivovaru? No, že to dělám s Pepem na půl, tak to docela jde, no, až na tu kázeň, že jo. A co taktická hra? Taktická hra, no, to co nejde, ty vole. Jak tam to nejde, vole. Furt tím dáváme na prdel. Co bys si zlepšil? Zlepšil bych velitele. Ne, velitel je dobrý. Co říkáš na dnešní trénink? Mohlo by být míň horko. Sebevražedný. Co říkáš na dnešní trénink? Pohodina. To nemůžeme dobít. Co bys si změnil na této hře? Na hře. No. Pravidla. Já bych něco změnil. Vedle tebe. Já bych začal házet granáty. To můžeš, ne? Nemůžu.